vítězství, mysleli jsme si, že to máme, mysleli jsme si, že to teďka už dáme najednou, čumíme, jako kdyby se něco dělo, něco se tu totiž kámo teďka změnilo, stav 3-3, to je to, co je tu teď, poslední zápas před náma, teďka bojujem, po to, aby jsme ještě dál žili, aby jsme tady teďka vůbec postoupili do finále proti Dynamu, můžeme vůbec hrát, je to otázka, která se bude dneska odehrávat, otázka, bude dneska zodpovězena, proto teďka musí každý fanda zodpovědi dávat a fandit s náma a fandit dál, nevzdávat se jenom proto, že 3-3 je stav, nevzdávat se jenom proto, že poslední zápas může rozhodnout a zlomit tam vás, kámo je to tak, musíme za nima stát, Spartu stále dokola tady podporovat, proto s kotlem faníme, celý stadion jde dál, všichni tady jeden Sparta vyhrává. Chceme vidět bitu, chceme vidět, jak je rozsekáme, jak ten Třinec tady kámo dneska odpoledne dáme. Chceme vidět, jak je domů pošleme, jak oni na vlak půjdou a budou bez sebe, jak oni budou brečet, že to dneska nedali, že dneska ten zápas důležitý prohráli, že dneska jsou píči a že píči budou celou sezonu teďka bullet jen budou. My jsme ty, co postoupí dál, my jsme ty, co fandí, my jsme lidi, který svůj klub podpoří, my jsme ty, co tady teďka dál křičí, že se to změní, my budeme s váma dál, dneska fandit budeme vám to přát, budeme ty, co se budou s váma prát, bo postup dneska dál budeme vyzvávat, chceme vítězství, chceme tady dávat dál, chceme prostě postupovat i Dynamo rozsekat, chceme to vítězství mít, chceme do finále jít, chceme prostě teďka to tady dokázat žít.